Takže dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Davče Gaming, zdravím vás u nového videa z Eriom C2. Jak jste si mohli všimnout, nacházíme se na mapě, kterou jsem tu ještě teda neměl, a je to taková moje premiéra. Nacházíme se na polské mapě Fikciny v Morce. Pojedeme linku 1 a vzal jsem si dneska na to autobus Renault Agora S. S tím, že Hapa a autobus jsou na přání pana Kubejta. No takže. Jak jste si mohli všimnout, vypadá to jako normální siťák, ale siťák to není. Tak, my si to tady nastavíme, máme tady teda češtinu, ale to už nikoho nezajímá, takže 00100, route 01, odjezd ze zastávky, ano, a jedeme do Przy Lesie. Tam jedeme. Jedeme za 53 minut, takže si můžeme nastartovat autobus. Otevřeme přední dveře. S tím, že ty lístky prodávat dneska nebudeme. A já si přesunu čas. Když jedeme v těch 55, tak tam dáme 54, ať to máme těsně před odjezdem. Má to parádní zvuk. Takže my si... Tak, ještě někdo nastupuje? Ne. Takže můžeme odjíždět se zastávky. Tak, tady vidím, že je nějaká polňačka, takže tam odsud by nic jezdě nemělo. Tady jedeme 40. Linka je, dejme tomu, na nějaký 20 minutek. Já si dám ještě k tomu navigaci. A když se koukneme, linka je na 25 minutek, takže je to taková, dejme tomu, taková střední linka. Už jsem tady měl linku, která se jede dokonce 50 minut, takže opravdu je to docela jako slušný. Tak příští zastávka Obroncou pod Gdanskej. Já nevím teda jako polsky, ale jako snažím se aspoň jako říkat jména těch zastávek. Tak tam máme oranžovou, takže jsme to stihli akorát. Vidím, že tady navigace celkem blbne, nemusíš mi tady ukazovat, že on tady, jako nevím co to je, ale já to chápu, že mi to chce ukázat, že tady mám co stavovat. Tak, no, jsme tady docela dost dřív. Tak, paráda. Můžeme se kouknout. No, 25 minut. S tím, že máme nějakých, typoval bych 10 zastávek. Ukažte, 2, 4, 6. 2, 4, 6. Počkej, už taky blbnu. 2, 4. 6, 8, ano, přesně 10 zastávek, takže jsem to typoval dobře. Tak, můžeme se kouknout na autobus, mám teda neutrální nátěr, protože na Fikciny Pomorce nemám nátěr. Na Agoru, takže tak, no, vypadá to, že nám nikdo nenastupuje, takže můžeme jít dál. S tím, že v tomto týdnu byste měli vidět v hapě jako Grunheim, anebo Středočesko. S tím, že všechny mapy jsou na přání, takže chci jenom říct, že pokud i vy máte nějakou mapu na přání, kterou byste chtěli, abych natočil, tak mi samozřejmě napište do popisku. Já se podle toho zařídím. A uvidíme. Samozřejmě záleží, jestli tu mapu mám a jak je náročná. Tak, máme tady další zastávku. Podvale předměstí bych typoval. Tak, dobrý den. Akorát. Odjíždíme vždycky akorát na čas. Ta paní s námi nechtěla, abych když to zastavil. Tam
to paní stála jenom na zastávce, takže ta nešla směrem k autobusu. Příští zastávka Ploc Dmovského, nebo jestli to teda překládám správně, Dmovského, no. Tak, počkáme si chvilku na červený. Co bych chtěl říct, tak všem velice děkuju velice moc všem, kteří dali poslední době odběr. Za poslední měsíc jsme nabrali 9 odběratelů, sám nevím, kde jsem to teda jako nahrabal. Jako klobouk dolů před váma. Jsem vám jako neuvěřitelně vděčný a právě kvůli tomu jsem začínám jakoby dejme tomu v hapě na přání. Protože už je vás tady 272, vím, to číslo je takový nic moc, ale já jsem velice spokojený, když jsem si jako cíl dával 60. Takže opravdu jako skutečné číslo pro mě a doufám, že tu 300 dáme velice brzo. Tak, teď možná jedu trošičku rychleji, tady se má 60. Někdo nám bude vystupovat, takže si bude moc ukázat. A tady je Solaris. Tam je Solaris. Takže si bude moc ukázat vlastně otevírání zadních dveří tady v Agoře, protože to je trošičku je červená, brzdí. Dobrý. Fú. Tam skočila. Tak nečekaně. Tady máme obchůdek. Biedronka. Tak to jo. A co ty? Však tady máš normálně volno. Co ti je? Tak. Máme odjet až za minutu, ale už jsme tady mnohem dřív. Tak. Tady je to teda hodně úzký, že jsem si musel hodně nadjet. Tak, paráda. Tak, otevřeme si přední a teď si ukážeme, jak se otevírají zadní. Takže musíte zmáčknout to ručně se zastávkou brzo a pak dávám dev. Což je vlastně automat. Jo. Tak, paráda. To je strašně otravný to otvírání a co se dá dělat. Zavřeme i přední. S tím, že počkáme si na přesný odjezd. Můžeme se kouknout na lístky. S tím, že je to tady trošičku zabugovaný, ale to už je taková klasika. Nikdo nenastupuje, máme tam zelenou, tak... Ne, nikdo tam není. Doháj, máme tam červenou, no tak si chvilku počkáme. Tak. Trošičku pojedu, ať vidím ještě na tu červenou, tak paráda. No. Sám osobně o TST v mapě nevím nic, jedu úplně poprvé, takže tak já jsem vůbec rád, že mi ta mapa funguje, protože... Ta by fungovala tak jako tak, ale jsem rád, že mi funguje Agora, protože ta je součástí v mapě Horizon 16. A co jsem zjistil, tak v mapa mi nefunguje kvůli tomu, že tam máte vlastně dejme tomu jakoby v tom souboru readme, vlastně když si v mapu stáhnete, tak tam máte vždycky jakože si přečíst manuál. No a tam jde o to, že vám to ukazuje, že si tam máte dostahovat nějaký objekty, na který už bohužel není na který už nefunguje odkaz, takže je to takový, jak bych to řekl, docela jako hodně na prd, ale jsem rád, že mi aspoň teda funguje ta Agora. Tak, jsme na Staroměstský, s tím, že opět otevřeme přední a zadní. Tak.
Tak, jeď. Ale mám tam zelenou, do háje, jeď. Paráda. Doufám, že tam bude ještě ta zelená. Ne. Prostě vy dva šmejdi se tam musíte prostě nacpat. Paráda. Tak, nic, tak si chvilku počkáme. Příští stavka podmurná, tak vidíme. Se zatím můžu kouknout do vozu. Vidím, že tady máme nálepky. Vidím, že tady právě, že máme nějaký francouzský polepy. Něco, nevím, co to je tady to. Kažkoukneme, zelená nám tam ještě ne. Jde to. Jo, a já vidím, že nám to tam ještě... Jo, já vidím, že jsem to tady nezměnil, že? Ne. Tak, podmurná, správně, to je naše příští zastávka. Zajímavý. Můžu kouknout i tady se sedačky. Hezký. Tak, co? Nabíráme mírný zpoždění tím pádem, ale to se dá stále ještě dohnat. Dejme tomu, že ta minutka dvě ještě není tak hrozná. Jenom to chce, aby nám tam brzy blikla ta zelená. No. Není vám tam zima? Vypadá to, že ne. Tak co? Blikne nám tam zelená, nebo ne? A blikne. Děkuju moc. Takže jmena podmurnou, zákaz 7 tun, takže sem s Agorou samozřejmě můžeme. A tady musíme je 30. Tady nás teda čeká velice úzká ulička. Čeká nás křižovatka podle toho, co vím, protože jsem se díval na videa na linku 1 a vím, že tady je taková hodně zajímavá křižovatka, kde se bude moc, kde se budeme muset hodně vytáčet. Že tady je přikázaný směr jízdy doleva nebo doprava, my jedeme samozřejmě doprava. No a tady máme hnedka zastávku, takže asi to jsem potřebuji samozřejmě nadjet. Arara. Takže podmurná, jsme tady. Nikdo nám nechce nastupovat, takže jenom zatáhnu zastávkou brzdu a dám automat, že si otevřete, prosím, vystupte. Tak, paráda. Tak. Bacha, nám tady hlavní nic nejde, tady je to teda hodně úzký, nechtěl bych se tady vyhejbat s dalším autobusem, to by bylo celkem nepříjemný. Příští stávka Hrynek. Tak nevím, co je to teda Hrynek, ale dobře. Aha, nějaký náměstí, takže jdeme na náměstí. Dobře, tady odbočujeme doprava, jak vidím. S tím, že si tady opět potřebuji nadjet, nevím, co to tady je, jako. Tak si tady teda ten nadjedu. Nádhera. Tady rovnou zase doleva, ale tady už teda udělali menší výřez, tady jsem rád. Ale tak si stejně potřebuji. No tady se ani nepotřebuji ani nadjet, paráda. Tady to udělali dobře. Tak a jsme teda na náměstí. Pána chce tady nastupovat, i někdo chce vystupovat, takže otevřeme. Oboje dveře se nám otevřou, paráda. Paráda. Zavřeme zadní, teda přední, už taky blbnu. Zadní a přední a můžeme vyrazit. Tak, a tamhle už jde vidět naši další zastávka, takže tam bychom měli být do minutky. Ano. Heavy Liusha. Heavy Liusha.
Dobře, protože vím, že se zve jako š. Dobrý, paráda. Tak, a tady jako mám, tady mám jako jak jako zastavit, tady si mám jako nadjet a srovnat to. To je docela jako umění, ne? Bože, že jsi to tam srovnal dobře. A co kem, jo. Tak. Máme mírné zpoždění, už jsme to dohnali. Tak, a tady odbočujeme doleva. Tak, zastavíme tady. Koukneme se, co je další zastávka. Gryfa Pomorskýho. Dobře. Co můžu kouknout, co to tady vůbec je? To nevím. Aha, vidím, že tady to není ani dodělaný. Tak, a co by to taky mělo být dodělaný, když se jezdí jenom tudy? Tak, vypadá to, že tady byla zelená. Ano. Že ten, kdo chce, je doprava, takže máme zelenou, tak se mi to líbí, takže já se tady trošičku přibrzdím, se tam vejdu. Dobrý. Tady je to docela úzký pruh, jako co si budem. Takže tam jako trošičku místa, ale jako i tak. To je docela jako úzký pruh, tak tady si přejedeme, my jdeme rovně. A to tady zastavujeme. Někdo nám tady chce vystupovat, takže mu tady stavíme. Pouze prostřední dveře se otevírají. A jeden pán tady chtěl vystoupit. Tak a o minutku později vyjíždíme, to ještě není tak hrozný jako minutka. To je ještě dobrý. Tady nás čeká kruhový objezd, pokud se nemýlím, a čeká nás poslední stávka. Takže jedeme na konečnou. Tak to jsme tady dneska zvládli hodně rychle. Tak tady si radši přibrzdím, tady to vypadá, no tak tady to je hodně úzký kruháč. Tady si musím nadjet dokonce až na to. Bacha hlavně na obrubník. Dobrý. Tak a tady odbočujeme doprava, kde je naše konečná zastávka. Tak bacha hlavně na obrubník. Ale hrabej, Agoro, jeď. Tak tady jedeme doprava s tím, že linka N jde samozřejmě doleva, toto má v opačném směru tu konečnou. Tak a jsme tady. Paráda, s tím, že si tam aspoň nějak hezky zajedeme. Dobrý, paráda. Takže otevřeme automat. Rovnáme volant. Velmi jízdní řád, všude jsme byli akorát včas. Odjezd za 20 minut. To my už nepojedeme. To pojede pan kolega. Já to tady jenom trošičku srovnám, ten autobus, ať to tady můžeme ukončit. Tak. To je asi až moc. Podle mě až na chodníku, ne? Tak tohle jsem trošičku pokazil. A, už tam vidím parádně. Si chvilku myslel, že jedu po chodníku, takže jsem to radši srovnal. Jej, to hlavně ne na obrubník. Dobrý. Ještě malá linko. Dobrý, stačí.
Jo, motor vyřadíme. Ukáž. Paráda. Jsem to ale dobrý řidič. Samozřejmě to myslím ironicky, takže vypneme baterky. Linku. No. Linku nám to rovnou schodilo, takže jsem spokojený. Takže já děkuju všem, kteří jste dokoukali tady to video. Pokud se vám tady to video líbilo, už taky nevím, co melu, protože jsem přišel ze školy, omlouvám se. Pokud se vám video líbilo, určitě můžete zanechat like. A kdybyste chtěli další linku z fikciny Pomorce, a že jsou tady asi dvě, nebo já nevím kolik, tak mi to určitě můžete napsat do komentářů. A já se budu těšit u příštího videa, kde si zajedeme mapu Grunheim. Tak jo, to by bylo všechno. Mějte se a někdy příště. Zatím ahoj.